Ještě posledních pár mistrovských tahů hřebenem s rukou odborníků pražské hygie, poslední mikrony make-upu a slavnostní defilé může začít, tedy defilé nejkrásnějších a nejchytřejších dívek z Prahy. V parku Julia Fučíka v Praze vítáme právě 15 finalistek, které soutěží o titul Miss Praha a Miss PKOJF. V této době už jistě znáte vítězné Miss z Karlových Varů, ale přesto nebo právě proto se s námi podívejte, z jaké úrody a jak těžko se vybíralo. Ne, že by nebylo z čeho vybírat, nýbrž právě, že bylo. Soutěže o Miss se už vžily. A hlásila se spousta děvčat už nejen s dostatečnou dávkou odvahy, ale i fyzickými a psychickými předpoklady. Dnes už všichni víme, že to není jen sex show pro starší pány a porotu, ale moderní způsob, jak podnítit ženy k tomu, aby dobře vypadaly, vkusně se oblékaly a líčily, protože zkrašlují život nejen sobě, ale i nám, mužům. A teď už to nejdůležitější. Krásných dívek bylo v Praze tolik, že je porota musela ocenit tituly mnohými. A tak tedy Miss Jaro, Ludmila Váňová, studentka, Miss Luna, Dana Špačková, kadeřnice, Miss PKOJF, Jitka Molavcová, studentka a konečně Miss Praha a finalistka soutěže Miss ČSSR, studentka Zdena Návratová. Být krásnou, pohlednou a zajímavou je ovšem jenom prvním stupněm úspěchu. Druhým je třeba umět řeči, cizí řeči, tedy jako jazyky. V moderní společnosti je dost zajímavých profesí pro dívky, které nejen pěkně vypadají, ale i něco umějí. V pražském rave klubu nedávno probíhaly zkoušky dívek, které se chtěly stát hosteskami československé expozice na světové výstavě v Osace. Ale výborně ne. A mizivě anglické a italské. Ještě na částečně. Glauben Sie, dass Sie sich mit den Leuten verständigen werden, die mit Ihnen Deutsch sprechen werden? Oder glauben Sie, dass es für Sie sehr schwierig wäre? No, ich verstehe ein bisschen Deutsch. Ja. Mehr gesagt passiv, ja. Passiv. Wenn ich jetzt mit Ihnen spreche, verstehen Sie jedes Wort oder Sie verstehen so, was ich damit meine? Ja, wenn ich bin im Ausland, ich verstehe. Verstehen Sie alles, was man Deutsch spricht? No, alles nein. Doufám, že se neusmíváte. Odvaha zkusit si své síly je nutnou součástí touhy uplatnit se. Ovšem jenom odvaha je příliš tenkým ledem a na tom se dost špatně bruslí. Können wir wissen in welchem? Bitte? Den Namen von dem Betrieb, wenn Sie uns fragen. In Metallimax. Ja. Sie arbeiten dort als eine Korrespondentin, eine fremdsprachige Korrespondentin oder so etwas? Nein, ich arbeite dort als eine Referentin. Als Referentin, ja. And there you have to use your English as well, or you don't? You, during your profession, you have to use your English or only your German? Mám odpěrat německy nebo anglicky? Jestli potřebujete já taky nemám, jako, jak mám potom, anglicky, ne? Když byste byla tak laskavá. A je. Sometimes, or... No. I write only German. Yes. Because we're...
nemůžu převodem tohle. So we'll talk very slowly. Úmyslně vám nepřekládáme. Ne, že bychom to neuměli. Wir sprechen doch very good všetkými cudzími rečmi. Ale my chceme, abyste si sami zkusili, jestli něčemu z toho rozumíte. Ja, wo waren Sie? Bei München irgendwo, nicht? Nein, nein, in West-Berlin. In West-Berlin? Im IBM habe ich auch gearbeitet, ja. Aber das ganz gut mir das gefallen. Jistě chápete, že přítomnost filmařů dívkám na odvaze nepřidala. Anybody where these expositions are and so. You won't have any difficulties, but anyhow your English is very good. Thank you. Sprechen Sie auch Deutsch? Ja. Yeah. Ein bisschen aktiv, passiv, können Sie sich verständigen? Ich denke aktiv. Ich war diese Ferien war ich in Austria. Und ich hatte Gelegenheit für lernen Deutsch. Chceme, aby vás to třeba nalákalo začít se učit, protože mladých, znalých cizích jazyků je zapotřebí jako soli, protože letadla vonící dálkami už čekají. Toto je například v Rave klubu v Praze a letí se s vybranou společností do Japonska. Jsou k dispozici bonbony, bezpečnostní pasy i projevy odpovědných činitelů. A to už jsou manekínky. Hele, paní Vostřelová, paní Hrzánová a Tomáš Gottlieb, kteří zahajují přehlídku modelů mladé rave módy určené pro světovou výstavu. To jsou návrhy oděvů pro hostesky, tedy pro mladé půvabné dívky, které budou provázet cizince po naší expozici a musí toho hodně vědět o všem, co je na výstavě i u nás doma. Tady vidíte první, které prošly zkouškami. Nejlepší z nich, šéfhosteska Fialová. Tyto modely vytvořili návrháři Věra Hrubá a architekt Křeček. Ty froté letní šaty jsou ve stylu Havají. Bude nás tedy v Japonsku reprezentovat jak dívčí krása násobená vědomostmi, tak i tradičně prvotřídní práce a myšlenky našich lidí, což, jak známo z minulosti, není bez šancí ani tentokrát. Čím víc jazyků umíš, tolikrát si člověkem a v tolika cizích mořích se můžeš vykoupat. Jako tady v Jugoslávii. Nedivte se ovšem, že se koupe tak málo lidí. Snímek je z prvního jarního zájezdu, kdy moře bylo dost studené, ale znáte to. Kdyby Čech byl u moře v prosinci, tak se za svý peníze vykoupat musí. U Plitvických jezer a vodopádů také ještě nebylo moc teplo, ale na fotkách zůstane jen ta krása. Život už je takový, že člověk někdy není ani krásný, ani duchaplný a cizí jazyky taky moc neumí, ale přesto nemusí o tu cizí krásu přijít. K tomu existují totiž instituce, jako například cestovní kancelář mládeže, které nekoukají ani na krásu, ani na chytrost a vozí mladé lidi do světa a za docela málo peněz. Takže nechat se pokakat od holubů v Benátkách, San Marínu či japonské Osace může každý normální mladý, který ví, že co ušetří třeba s napití, to získá zase na rozhledu. Ale teď už se dívejte, dělejte si chutě a přemýšlejte o letošní dovolené, ať už v Benátkách v Itálii, nebo v Benátkách nad Jizerou. Tak ahoj.